Čuhnus, vítám vás u mého nového partu hry Turning Point Fall of Liberty. Je to part 5, myslím, že jo. A skončili jsme tady, jak jsme přijeli, přijeli jsme tímhle nákladním transportérem. A budeme pokračovat dále. Máme tu M1 Garant, myslím, že se to jmenuje. A Thompson. Takže vrhneme se do toho, takže jo. OK. Takže jsme v nějakém parkovišti asi. Podzemním. A jdeme do toho, takže tady máme pár Němců. Je postřílíme, nebude to nic těžkého. Ještě tady je jedna, chci vidět, jak funguje druhá zbraň. Silná. Jo, to je ta. No prčic. Ta. A nejde přebít, myslím, ta garantka. Zkusím. No a nejde, to musíte dostřílet zásobníky. Ani v Call of Duty 2 to nejde. Nikde. To je zbraň prostě, kde. Která se nepřebíjí. Lol. No dobrá. Takže. Jo. Co máme vůbec za úkol? Najdi a osvoboď generála. To by nemělo být moc těžké, jinak doufám, že mě slyšíte dobře. Půjdu tam. Já vám asi zatím něco řeknu. Jak jste mohli vidět? Počkej, jsou nabajené. Mohli jste vidět, že jsem natočil můj nový montage, Trickshot MV2. A já doufám, že se vám líbil. Tak, počkej. My máme teďka něco udělat, ale já nevím co. Tak, počkej, tady je něco, ne? Tak jako nevím, ale dobré. To bude asi něco tady, něco máme zmačknout. Dveře můžeme otvírat a zavírat asi. Televize je k ničemu. Tyjo, teďka vůbec nevím. Tady něco bude. Telefon zavoláme. Zavoláme, ale... Jo, tady, já jsem slepej. Ale dobré, takže... Teď... byl menší lag asi, ale už to je pohoda. Ježiš! Já přebím a... Zrovna to je nepřítel. Ještě abych umřel. Já jsem teďka měl trochu problémy. Takové. Že se mi zkazila klávesnice, takže mám novou. A takže... Jako je to i dobrý, protože mě tam nefungovalo dvojtevečko. Už. Vypadávalo, takže teďka aspoň je všechno v pohodě, jak má. Jinak nevím, kde to můžeme být teďka. Ty jo, tam jich bude. Tak slezeme, no, stylově. Oni si na nás počkají. Tak, co tohle dělá? Nevím. Ale něco určitě jo. Ty vole. Jinak, vyjde Crysis 3, to asi všichni ví. Beta, jak pamatujete si, třeba na Battlefield 3 byla ta beta. Když vemu M40. Nepřátelskou, není to MP40 nebo M40, teďka ne. A jinak vyjde teda... Potřebuji na vyjde. No prostě to vyjde, beta, multiplayeru. Takže já to určitě zahraju. To si aspoň zabiju z blížky, tak. Zahraju si, ty, to jsem nechtěl, ale mohl bych si vzít. Tuto.
To má málo návodů docela, to je kulometr, já to nechci. Budu to hrát, ale ne na počítači. Budu to hrát na Xboxu, protože by se mi to lagovalo na kompu. To má taky málo návodů, to mě štve. To pistol nechci. LOL? No konečně. Takže tak, bude to super, ještě si musím koupit Gold účet, mám v plánu. Takže jo. Koukneme se tady. Točím tak už 5 minut 40 sekund, což je takové normální. A myslím si, že tu mělo něco být. Takže tady asi ne, to byly naboje. A tady. Jo. Se zasek. Tu by něco určitě mělo být. Tady, jo. Už to mám. Nejde. Tak to nemám. To už bych se vracel, to už bych se vracel a... Tady je něco, tady. Jo. Načítám, takže načítá. Ani se otevřeli ty dveře. Počkáte, já jsem přišel odsud, nebo... Odsud, ne, tady můžu jít, takže tady. Něco mi mluvilo, já jsem to nečetl. Jinak, lol. Tam asi nepůjde vidět. Jo, to je sklonění. Tam vlítnem, ne? Aha. Kaska. Zabil. To máš za to. Jo. To bylo v plánu, kámo. Ale ten si posedí. Vlastně, že nesedí, ale vlastně sedí ve vzduchu. Tak, počkat, my už jsme ho našli přece. Dostaň se s generálem do radnice. Jo. Granáta drží zbytečně. Dobré. Pár nepřátel, to nic neudělá. Teďka jste možná viděli méně FPS, ale já si myslím, že to na videu nepůjde moc vidět. Takže... Takže se ani nemusím bát. Aspoň doufám. Tyjo, tebe jsem si nevšiml. To sorry, že jsem si tě nevšiml. Mluvám se tě, budu si tě všímat víc, ať umíráš dřív. Jo, byly volby. A skončily volby. Vyhrál Miloš Zeman, juhu. Teďka nevím, jestli je to dobře nebo špatně. To je jedno. Lol. Jo, to bych mohl říct. Mám 13 klíčů do Doty 2. Vlastně jsem dostal od Valve. Myslím, že každý, kdo má Dotu 2. Takže přemýšlel jsem, že bych udělal soutěž, takže uvidím kdy a kolik. Nedám jich tam 13, to se nebojte. 2, 3 možná kopie dám. Ostatním dám kamošům. Tak takovou menší soutěž, menší, větší. Takže určitě, aha, tyjo, já jsem myslel, že to je nepřítel, to je lampička. Se posadím, tak. A já slyším někde střelbu. To na mého kamaráda střílíš, jo? Tohle posral. Ne. Tak, kamo. Ty chceš žít tu? Už jsme byli. Asi si pleteš strany. Tak. Jo. Tady vidíme... To bude asi Hitler. Zdravíme ho přes obrázek. Jo. Dobré.
půjde kamoš asi ne, no, tak jdu bez něj, on možná pak přijde. Tyjo, co to bylo? Oh, tak si zase zkoušíme jinou zbraň. Já už si chtěl ale vzít něco jiného. Wow, ho zabil výbuch. Jo, jak se hází granát? Q, F, I, C. A to se skrčím. No tak to je jedno. Teďka to řešit nebudu. To máš za to, kámo. Nemáš na mě nabíhat. Mě chtěl asi zabít. Nečekané. Tak má už někdo něco jiného? Asi ne. Jo, tady si. Jo, já jsem teda skill. Furt stejné zbraně, jenom ty MP50 se to dokonce tady jmenuje, jo? Tak já si mám teda tu MP50. Jen by mě zajímalo, čím se hází ty grana. LOL. Dobré, už to jede. Už to jede. Sakra, teďka. WTF, WTF. Killing spree. OK, tak tebe si zabiju. OK. Pobereme všechno. Fašist. Umřet. Ale trochu mě. Jo, oni mají konečně něco jiného. Tak. Ať to furt nehraju s jednou zbraní. Jenže štve ten kamoš, kde je. Tohle střílí, no uvidíme, jak to střílí. Nebudu si plýtvat nábojem. Hej, to jsem já? Feuje, ani jsem to nepřečet. Drift. Počkat, tak tohle byla tohle je konec mise, jo, no, tak teďka nejspíš bude ukázka, budu ticho a pak něco řeknu. General George Donnelly is no longer in custody and claims he will continue to fight the foreign invaders. Donnelly charges that the German government has developed a prototype for a new type of doomsday weapon, an atom bomb, capable of destroying an entire city with a single blast. German officials have refused to acknowledge the existence of the bomb and its scheduled testing on a major American city. Meanwhile, President Stevenson called Donnelly's charges, quote, ridiculous hearsay from a known traitor, but refused to comment on the weapon himself. Trump-loving Stevenson. Third set this week, Angelo. Those boxes aren't free, you know. That jerk-off ain't the president. Anyone here remember voting for him? Relax. That's why the general called this meeting. We're taking him down. Tonight. Whoa, whoa, whoa. Wait a minute. We're killing the president? Anyone got a problem with that? Hell no. You said it yourself, son. Nobody elected him. He's been a Nazi lapdog for years. Now then, I'm gonna need one demolitions team, three assault squads, two on suppression. Carson, you're the best shot. Make us proud. You should let mom drive. Maybe she won't hit all the potholes. Shit, what the hell are they doing to the White House? Papers. Here we go, boys. Let's move. Tak. Konec ukazky. A jak jste mohli vidět, teďka si myslím, že to je ta mise, kde jdeme do Bílého domu zabít prezidenta. Tak to bude určitě dobrý. Jinak máme další misi, to znamená, že to bude v příštím partě. Takže budeme mít takový větší útok na Bílý dům a stopnu, ne. Tady máme ještě úkoly. Probojuj se k Bílému domu, vyčisti první bunkr a přilehlou oblast. Ježiš,
jsem asi přečet hrozně. No nic, já to ukončím, takový kratší part 15 minutový. Doufám, že se vám to líbilo. Těšte se na další party a zatím čau.